Dobrá, tedy já se jdu tady normálně zkontrolovat a dívat se na ty malé caparty, kteří opravdu jsou obdivuhodní. Ano, to není vůbec žádný špatný nápad. Zeptat se, a oni jsou takový trošku teďko momentálně v soutěžním adrenalinu, takže každé další nějaké, jak se tomu říká přesně, teď nemůžu najít to rozptylení, ano, studnice mé slovní zásoby pomalu vysychala už teď v této chvíli. Děkuji za záchranu. No a, takže zase jsem byl zachráněn i tady, u Soptíku. Já bych navrhnul do Poslanecké sněmovny, aby každý podnikatelé v dané obci odváděli část nějakou na tyhle malé caparty. Jo, já jsem ale pouze stínový ministr sportu. Tomu by mohlo být blízko, to má taky k sportu. Takže by se to nařídilo. A jenže Babiš zase pro změnu to musí mít u sebe, no tak je to těžko potom, jak to dopadne.